16 hodin 18 minut, to znamená, že se nám čas startu neúprostí. Druhé pokračování táborských okruhů, které bylo znovu součástí série Giant Liga, se odehrálo 17. května a konečně se dočkalo opravdového jarního a prosluněného počasí. Unikátní sportovní a rekreační areál Komora, základnu táborského cyklotýmu, nám představila místostarostka města Tábor Michála Petrova. My se nacházíme momentálně v areálu Komora, která je taková oáza tady v Táboře, kde se schází hodně lidí jak sportovat, tak odpočívat. Co pro vás tento areál znamená jako pro město? Já musím říct, že areál Komora je, řekla bych, chlouba táborských sportovišť a slouží nejen velkým závodům, jako například mistrovství Evropy v cyklokrosu, ale slouží také široké veřejnosti, která tento areál velmi hojně využívá, ať už na kole nebo na inlinech, nebo prostě jenom si přijít zahrát beach volleyball, nebo jenom prostě s dětičkama si tady pobít. Takže tohle je opravdu areál, na který my můžeme být. A jako místostarostka města Tábora pro školství, sport a tělovýchovu je ta pravá, která. Celý program odstartovali již tradičně závody dětí z místní školy. A právě se tak stalo, takže rozhodně nešetřete ruce, tleskejte. Zatímco na trati probíhaly líté boje budoucích šampionů, v systému mládežnických náborových soutěží nám vyprávěl trenér Stanislav Bambulo. My jsme tady udělali tenhle ten projekt závodu, jmenuje se to, jako název to má, Hledáme mistra světa. Je to vlastně spojený vlastně s našima závodama, který tady pořádáme, jak je to Evropa, tak i mistrovství světa a vlastně i světový poháry. A má to vlastně takový systém, že ten závod je rozdělený do podle tříd, takže tady od té šesté třídy, sedmá, osmá, devátá startují jak ženy, tak chlapci jako zvlášť a vlastně tyhle děti mezi sebou mají jako tří, má to tři závody, takže vlastně seriál tří závodů, to se všechno sčítá a dohromady mají body a vlastně tady soutěží především táborské školy a ty školy vlastně mají jakoby na konci udělané hodnocení a z toho hodnocení dostávají nějakou finanční dotaci. Už to funguje, myslím, 5 let. Jak to vidíš ty jako výstup, co se týče závodníků, který z toho vzešli? No určitě každý rok se nám tady během těchto závodů a těch soutěží objeví nějaký talentík a můžeme říct, že vlastně tady i z těchto řek přišel i Ťoupalík a takovýhle lidi, takže si myslím, že to nějaký takový ten účel, že najdeme nějakýho talenta, najdeme nějakého mistra světa, že to určitě jako smysl má. Děkuji moc. Prestižní kategorie elitních mužů, žen a juniorů byla jako vždy silně obsazena a slibovala dramatickou podívanou. To se potvrdilo hned ve třetím kole. Po velmi rychlém úvodu došlo v zatáčce za cílem k hromadnému pádu a peleton se na několik okruhů pěkně roztrhal. Na konečný výsledek to nemělo vliv, ale sjíždění úniku stálo některé borce určitě hodně sil. Hlavní souboje se v průběhu závodu odehrávaly mezi týmy Sparty Praha a příbramskými Fany Gastro. Do jejich spurtu vstupoval nejčastěji trochu osiřelý Tomáš Okrouhlický z týmu Top Forex Lapierre. Ten si nakonec po velkém úsilí vybojoval třetí místo. Druhý stupínek obsadil Jiří Nesveda ze Sparty a zaslouženě zvítězil příbramský Martin Boubal. Tak minule bylo znát, že tady byl Vojta Český, který je jednoznačně asi ve sportu nejlepší. Myslím si, že i v Čechách nemá konkurenci a bylo vidět i to počasí, že prostě to bylo takový syrový, dneska to bylo daleko lepší, rychlejší. A je vidět, že už jsme víc i rozježdění a jsme měli i, měl jsem i takový tréninkový blok, trošku těžší a jeli jsme to tak nějak i s únavou, ale ve sportu to zase tak nebylo znát, takže nám to jakž tak sedlo a vezme víru. Tomáš Okrouhlický, Top Forex, Lampiere Pro Cycling Team. Místo druhé a litý boj s dnešním vítězem svedl Jirka Nesveda, AC Sparta Praha. Dámy a pánové, vítězem druhého dílu táborských okruhů ročníku 2017 se stal
Martin Boubal, CK Příbram, Fanny Gastro. Jeho bodové konto skončilo částkou celkem 45 bodů. Jirka Nesveda tomu uvozovka scházelo pouhé body 4. Další díl táborských okruhů se odehraje v sídlišti nad Lužnicí již příští týden, 31. května. Těšíme se na vaši návštěvu.